Lety se v dramatu soutěžilo na olympijských hrách, stejně jako v běhu nebo třeba v zápas. Dramatik se tehdy ucházel o vavřín čtyřmi hrami, třemi tragédiemi a jednou hrou satyrskou. Však také představení v těch dobách trvalo celý den. Své texty přednášel autor sám, jenom za pomocí chóru dole pod ním v orchestře. Chór komentoval, zpíval, jásal nad vítězstvím a plakal nad zmarem. Až jednou, jeden slavný dramatik, jmenoval se Aischylos, koktal tak ukrutně, že se rozhodl ušetřit své publikum a najal si pro své hry statného, nekoktavého mládence se silným hlasem. Jeho protivník Sofokles už si najal dva a tak vlastně vznikly profesionální herci. A kromě dialogu mezi hrdinou a chórem, vznikl také dialog na jevišti. Chór ale zůstal. V orchestře, či chcete-li v hledišti, až po dnešní čas zůstal zachován chór. A my, herci, kteří jsme z jeviště už dávno vyprovodili dramatiky čím dál koktavější, my moc dobře víme, jestli chór odpovídá, jestli se spolu s námi směje a pláče, jestli zpívá. Také my jsme se dnes přišli ucházet u vavřín čtyřmi příběhy z hloubek času. Z dob dávno minulých. Z dob, které už přeboleli. Buďte nám dobrým chórem. Pane Teukře, loučení, poslední krátká scénka, loučení. Myslíte to vážně? Smrtelně vážně. To opravdu bylo všechno? Téměř všecko, pane Teukře. Tak to mi tady potom promiňte, ale to vám musím říct, že tady v Aténách jste z náramně drahého kraje. Z moc drahého. Ještě jste nezaplatil. To ovšem je právě to téměř. A až zaplatím, tak to bude opravdu všechno. Jste důvtipný. Máte schopnost vyvozovat z jedné myšlenky jinou myšlenku. A to bohužel není v Řecku tak úplná samozřejmost. Posmíváte se mi. Ale vůbec ne. Jsem unavena a to je všecko. A víte co? Domluvte se už s mými otroky. Slečno Friné, mě samozřejmě řekli, že za těch 500 drachem já je mám. Vy mi nevěříte, ale tady jsou.
položte je. Ovšem, že mi řekli, že jaksi nejste samozřejmě obyčejná hetéra, že ano, už taky ta cena. Řekli mi, že krom večera s vámi nemohu nic víc žádat. Ale vy jste se rozhodl žádat víc. Taky mi řekli, že když se vám třeba budu líbit, že tedy... A já jsem doufal, já jsem pevně věřil, že se vám budu líbit. Docela se mi líbíte. Jenomže se mi zkrátka nelíbíte dost. Ale to přece, to nejde. Vlastně až teď začínáte být nudný, pane Teukře. Pokud při svém pobytu v Aténách potřebujete holku, no tak těch 500 drachem vám postačí na 500 holek, které vám v přístavu za drachmu udělají všecko. Ale to snad víte, ne? I na ostrově Rodos je jistě přístav. A holky asi ještě levnější. 500 drachem, to je 5 min. 3000 obolů. A za to všechno povídání o olivách, o Akropoli, něco aténských klepů. A dobrá večeře, nezapomeňte. Kuchař se aspoň snažil. Ano, jistě, ale večeře za 500 drachem. 5 min a kolik jste to říkal obolů? 3000. Máte i možná pravdu. Za moc to povídání nestálo. K dobrému dialogu, a nemusí to být zrovna obrana Sokratova, může to být docela dobře povídání o olivách. Nebo o nové triéře v přístavu. K dobrému dialogu je totiž zapotřebí dvou. A vy jste říkal, ano, ne, to je zajímavé. A zíral jste na mě. To není výtka, pane Teukře. Za svých 500 drachem nejste povinen předvádět svůj vtip. Ale spíš jenom omluva, že jste se nepotkal s proslaveným vtipem proslavené Friné. Rozumějte mi dobře. Mně se vaše výroky, no třeba ten o Platónovi, no zdálo se mi to náramně vtipné. Říkal jsem si, musíš si to zapamatovat. Národu samozřejmě vědí, že vás v Aténách navštívím a budou se mě ptát, co jste říkala a jak jste to říkala. Chtěl jsem si to přesně zapamatovat. Vidím, že když jde o peníze, dostavila se vám náhle i výmluvnost, že? Ale to si nesmíte myslet, prosím, že mi jde jenom o ty drachmy. Víte co? Tady jsou, tady je pokládám, ale vyslechněte mě, prosím. Nezdržím vás moc dlouho, vlastně jde jenom o takovou maličkost. Dobře, no, tak už mluvte. Víte, já jsem na tuhle cestu, na tenhle večer, šetřil dlouho. Obolus k obolu, drachmu k drachmě. Minu k mině. Chcete mě dojmout? Dramatik Frinichos rozplakal svou hrou celé divadlo. Obec usoudila, že rozplakat divadlo je trestné a napařila Frinichovi 1000 drachem pokuty. Dojemné hry se teď v Aténách nenosí. Ale ne, já jsem tím chtěl jenom říct, že jsem se na tenhle večer připravoval celá léta. A dovolte mi jenom říci proč. Protože jste se chtěl pomilovat s hetérou, kterou tolik slavných mužů milovalo. Tak to není, prosím. A jak to je? Stručně prosím zase já. Je pozdě, pane Teukře. No, víte, vaše pověst doletla samozřejmě až k nám na Rodos. Můj otec, já si myslím, že to je velice moudrý a přemýšlivý muž. Říkal jste, že mě dlouho nezdržíte. A začínáte s historií vaší rodiny, co? Co váš dědeček a pradědeček? Také byli přemýšliví mužové. Ale to ne. Mohl bych vás poprosit, abyste mě nepřerušovala. Já se pak na vás dívám a nesoustředím se. Tak se soustřeďte. A můžete také zavřít oči. Můj otec byl několikrát vylosován za soudce. A spolu s ostatními soudci se při rodském víně
U nás máme moc dobré víno. Často přelil ten váš slavný soudní případ, jak jste byla obžalována z bezbožnosti. No jistě víte, o čem mluvím. No jistě, jenom pokračujte. Zajímá mě, jak se ten případ vypráví narodu. No vypráví se, že váš obhájce Hyperides už nemohl přijít na žádný důkaz vaší neviny a tak ze zoufalství strhl váš chiton a obnažil vaše... vaši hruď. A soudcové, uchvácení její krásou, uznali tento důkaz a osvobodili vás. A nemohla to být jenom pověst. U nás na rodu se zastavili i lidé, kteří u toho případu byli. Ale teď jste to říkal, jako byste se bál, aby to opravdu nebyla jenom ta pověst. Bylo to tak, že? No, s bezpodstatnými dodatky bylo. No, a ti soudcové, otcovi přátelé, se věčně přeli. Jestli soud měl uznat takový důkaz, anebo neměl. No, já už jsem si tenkrát říkal, to přece nejde rozhodnout tady narodu. A řekl jsem si, že ten důkaz musím vidět. Na vlastní oči. Ve skutečnosti. No třeba i já někdy budu zvolen za soudce, že ano? A tak jste začal skládat obol k obolu, drachmu k drachmu. Ano. Takže vy jste přišel do Athén spatřit moji, jak říkáte, hruď, abyste jaksi zlepšil své právnické vzdělání. To ne, tedy to ne. Ale víte, ale trápilo mě to. Stokrát jsem si představoval tenhle okamžik. Možná tisíckrát. Ano, jistě, myslete si, že jsem blázen. Samozřejmě, jsem venkovan a vy jste zvyklá na úplně jiné věci. Váš otec při těch opilých hádkách starců nad vínem byl pro uznání toho důkazu? Nebo proti? Musím bohužel říci, že byl proti. A proč bohužel? Vy jste pro? Já? Velice si vážím svého otce, ale možná právě proto mě napadla ta myšlenka. No nejdřív přece musíš vidět a pak se rozhodnout. Posaďte se. Teď jste čekal, že sáhnu na tuhle sponu. Ne. A vy za svých 500 drachem. Ne, tedy tak trochu jsem doufal, ale... Nerozepnu tu sponu. Ale za vaše těžce ušetřené peníze mohu ještě trochu přispět k vašemu právnickému vzdělání. Vlastně ani nevím, jestli chci být právníkem. Třeba jednou budete vylosován za soudce. Tak tedy, kdybyste stál před soudem a někdo z vás neočekávaně strhl šaty, jak byste se zachoval? Ze mě by přece nikdo šaty nestrhával. Říkám, kdyby. No, asi bych se polekal a pokoušel se nějak ukryt. A stejně dobře by jednala každá žena. No ale vy nejste každá. Vy jste právě slavná Frine. Jsou chvilky, kdy jsou všechny ženy stejné. A dokonce i hetéry mají stud. Ale vy jste se neukryla. Všichni říkají, že jste tam stála hrdě, že jste akorát rozpřáhla ruce a sklopila hlavu. Ano, dlouho jsme ten postoj zkoušeli. Prosím? Museli jsme myslet na všecko, aby spona správně povolila při jediném Hyperidově škubnutí. Dokonce jsme měli promyšleno, kde v té chvíli bude stát slunce, aby moje hruď, jak vy slušně říkáte, ačkoliv nevím, proč se vyhýbáte slovu ňadra. Je to krásné slovo. Aby tedy moje hruď zapůsobila co nejlíp na tu smečku mužů na soudcovských křeslech. Chcete tím říci, že vlastně... No, že to byl dobře vymyšlený a dobře provedený advokátský trik.
tak dobře vymyšlený, že se o něm dokonce vypráví i na ostrově Rodos. Já nemám na něm valnou zásluhu. Všeho všudy jsem sklopila hlavu a rozpřáhla ruce. Hyperides měl daleko těžší úlohu. Musel se hrát zoufalství a bezradnost. Musel dobře hmátnout a dobře škubnout. Ale zvítězila přece vaše krása. No, co bys mohl Hyperides se všemi těmi svými triky, kdyby... Kdyby. Někteří tam u nás na Rodu říkají, že to nebylo krásou, ale že na soudcovskou stolici dopadl strach z pomsty bohů. No, že by jim to Afrodité neodpustila. No a to si právě potom myslím, jak to, že je právě při pohledu na vás napadla bohyně lásky. No, to přece muselo mít nějaký důvod. Mělo. Mělo to dva důvody. Takže vy jste přišel do Athén za krásou? Snad ano. Jste dobrý počtář, že? Víte co? Tak. Počítejte se mnou. Několik týdnů, než se zpráva o tom procesu dostala na Rodos. Několik měsíců žvanění při víně, než vás ta otázka vůbec zaujala. Pak jste několik let šetřil, pak jste čekal na loď do Athén a dlouho se ucházel u mého správce o jeden můj volný večer. Čas není přítelem žen, pane Teukře. A nejmíň přítelem ženské krásy. Jste velice krásná. Jistě. Za 500 drachem máte právo, aby slavná Friné byla tak krásná, jak jenom dokáže. Ale takové nestydaté částky nezaplatíte za večer ze sebekrásnější heterou. Takové nestydaté částky zaplatíte za večer s národní řeckou pamětihodností. A bohužel, nežli se stanete pamětihodností, i když zajímavé klepy lítají na Merkurových křídlech, bohužel plyne čas. Vás nenapadlo, že už se potkáte s jinými ňadry, než s těmi, které podle rólské verze uchvátili krásou soudní stolici? Není to přece tak dávno. Dávno. Co je to dávno? Týden. 10 let, když ještě žil Praxiteles. Dávno. Mně se zdá dávno. I ta chvilka, kdy jste tu stál, ohrnoval red a říkal, a to je všecko. Kdybyste zašel tadyhle za roh, mohl byste spatřit ten slavný soudní důkaz docela zadarmo. Našel byste tam ve svatyni Apolův obraz Afrodité vynořující se z vln. Mohl byste u něho postát zadarmo, jakkoliv dlouho chcete. Samozřejmě, že jsem tu svatyni navštívil. Stál jsem před tím obrazem dlouho. Musím o něm přece vyprávět svým přátelům narodu. To mě překvapuje. Přátelé práva přece nebývají milovníky umění. Já prosím, jsem. Tak to je dobře. Na tom obraze jsem totiž já, pane Teukře. Já sama. Celé své kráse. Maloval mě umělec, který mě miloval. A já jsem milovala jeho. Kdybyste se někdy zatoulal do Tispidovy svatyně, tak tam vedle sochy Afrodity stojí mramoru i Friné. A věřte, že je krásná. Do toho mramoru uložil kus lásky sám Praxiteles. Znal mě dobře. Žila jsem s ním 10 let. Znal mě do posledního záchvěvu víčka a viděl mě krásnější, nežli jsem kdy byla. Nemusel jste obětovat tolik peněz, pane Teukře, abyste viděl má ňadra. Věčno, Friné, ten obraz a tu sochu zná přece každý v celém Řecku, nebo o ní alespoň slyšel.
Všichni vědí, že Afrodita a Nadiomene jste vlastně vy a já jsem opravdu stál před tím obrazem dlouho. Ale vy jste přece živá, vy jste přece skutečnost a každý v celých Aténách zná, dokonce i vaše nosítka. Jste krásná, jste přece tady, skutečná, živá. Myslíte? Vidíte? A Praxiteles je mrtvý. Je dobře, že jste přítel umění, pane Teukře. Ale krásu, tu můžete občas jenom potkat. Ale skutečně trvá jenom, když zní nějaký blázen, umělec, stvoří mramor. A nebo drama. Ale nemoc smutné, to potom ten blázen dostane pokutu. Nekupujte si večery s Hetérou, pane Teukře. Kupujte mramor. A teď už snad jděte. I mně už se to zdá dávno. Co? No jak jsem tu stál a ohrnoval red, zdá se mi to všechno dávno. Budete o tom vyprávět přátelům narodu? Samozřejmě. Nevyprávějte to. A vemte si zpět svoje peníze. Nedostal jste za ně protihodnotu. No, to nemůžu. Ten večer přece. Zdaleka nebyl tak ošklivý, jak se původně zdálo, že? Vemte si zpět svoje peníze, prosím. Ženě se nemá odporovat v maličkostech. Tak. A nebo ne. Víte co? Jednu drachmu z té mošničky vytáhněte a hoďte ji na zem. Hetéra nesmí věnovat svůj večer docela zadarmo. No tak, povídám. Pojďte na zem. V přístavu byste za ní dostal víc. Ne. Tak víte co? Za tu drachmu ještě jedno poučení, pane Teukře. Právnické poučení. Znáte autora zákona, podle něhož jsem tenkrát byla souzena? Neznám. Zvláštní. Každý zná jména Perikles, Anaxágoras, Sokrates, Aristoteles a ti všichni a mnozí jiní byli podle toho zákona souzeni a často odsouzeni. A nikdo nezná autora toho zákona. Jmenoval se Diapeites. Nikdy jsem to jméno neslyšel. Byl to věštec. Šiřte všude to jméno, nebyl to přece bezvýznamný muž. Zdá se mi spravedlivé, aby lidé znali jméno, podle něhož někteří lidé Řecka odcházeli do vyhnanství a někteří dokonce i na smrt. Diapeites, zákon proti bezbožnosti. Věštec Diapeites. Ano, to on mě přiměl k té špinavosti s náklonem hlavy a s rozstřeženými pažemi. A jenom náhodou neseděl mezi soudci váš otec, který správně odmítá uznat ženská ňadra za soudní důkaz. Takže jenom náhodou jsem dnes v Aténách a jenom náhodou vůbec jsem za jednu drachmu, jedno jméno, pane Teukře. Budu si je pamatovat. Teukros znamená střelec, víte? A Friné zase žabička. Ano. A někdy řekněte svému otci, že by se svými kumpány u vína udělali líp, kdyby se místo o přípustnosti důkazů přeli o důstojnosti řeckých zákonů. A teď už opravdu jděte. Slečno Friné, já mám teď 499 drachem. Tu jednu snadno seženu. Kdy máte zase volný večer? Ještě pořád jste chtiví svých důkazů? Ne. Ten večer. Ten večer bych rád. Domluvte se s mým správcem. Naschledanou, slečno Friné. Ty poslíš. Ano? Ty víš, na co tě chci zeptat? Ano. No, tak odpověz. Tak se zeptej.
Ještě to jde. Ovšem, už by tě asi neosvobodili. Teď málo osvobozují, ale tady máš drachmu a děkuju ti. Nevím jak vám, ale mně se zdá krásné, že jeden ideál ženského půvabu skutečně žil. Měl jméno Friné. Žabička Friné. Obraz Afrodity Anadyomene se nedochoval. Nebyl z mramoru. Jen si jej představujeme podle popisu mnoha antických nadšenců. Ale kdybyste někdy, jen tak náhodou, šli kolem Vatikánského muzea, můžete se tam zastavit u žabičky Friné. Ano, říkají dnes Venuše Knýcká a je stále krásná. A my, aniž si to uvědomujeme, otáčíme-li se za ženou, ještě pořád ji poměřujeme zrakem Praxitelovi, hledajíce svou vlastní Friné, hodnou mramoru. Příběhu od prvého musel uplynout celých 1610 let. Je to uherský příběh a koluje v něm horká kumánská krev, stejně jako v žilách tehdejšího uherského krále. Ten čas uherští magnáti honili svého krále po celé zemi. Odmítal totiž jaksi plnit královské povinnosti. Když jej dopadli, slíbil cokoliv a při nejbližší příležitosti utekl zas. A tak se to stále opakovalo dokola, jenom sliby a přísahy byly čím dál slavnostnější a král prchal čím dál obratněji. Psal se rok 1287. V Čechách vládl předposlední Přemyslovec. Okamžitě odejdi! Zde jsou svatá místa, zmiz! Vypadni! Víš, co mi to dalo práce se sem dostat? Ano, stálo tě hodně sil dobít a pokořit ženský klášter. Další slavný čin uherského krále se svou bandou špinavých chlapů, co si myli nohy naposledy o loňských velikonocích, král Ladislav IV. Dobil a pokořil klášter na Zaječím ostrově. Jinak si se mnou odmítala mluvit, tak to jsem měl dělat. A odmítám. Nebudu s tebou mluvit. Ale přeháníš, jako vždycky, sestřičko. No například, už se mnou mluvíš. Ano, vy si ta moje banda měla naposledy včera v Dunaji. Měl jsem k ním řeč. Mimo jiné také, protože znám tvůj chorobný smysl pro čistotu. Řekl jsem jim, jdete dobývat ženský klášter a to jsou čisté nohy důležitější než ostrá sekera nebo vyhřebelcovaný kůň. A jak znám svou sestru Abatyši, otázka čistoty jistě přijde na přetřes. Takže holom si seškrávat špínu až na kůži. Ty ječeli, až na kůži. Ale byl jsem nemilosrdný. Pane Bože, a už je to tady zase. A budeš vanit. Žvanit, samozřejmě o hloupostech a dá si velice dobrý pozor, aby se ani nepřiblížil k podstatě věci. Až už vaní kde koho, ale mě ne, dnes už ne. Tak podstata věci, tu zná leda arcibiskup. Ten ví úplně nejlíp, jak já mám žít, s kým mám spát, co mám říkat, jenom on zná podstatu. Ale abych se vrátil k té čistotě, neručím samozřejmě za všechny. U některých chlapů je odpor k vodě zakořeněný tak hluboko, že dokonce ani královský rozkaz jimi neotřese. Ale někteří se skutečně myli na mou čest. Ačkoliv je únor, ledy pukají, představa mytí je skutečně pekelná. Na tvou čest. Ano, na mou čest. Ale to už jsem říkal, ne? Opravdu nechápu, proč je pro tebe otázka mytí tak důležitá. Ale ty nemáš vůbec žádnou čest, bratře.
Petře! To se náhodou mýlíš, kdyby sahla tadyhle mezi žebra. No, zkus to. Ale... No, tak bys nahmátla, neříkám, co? Že nějak velkou, ale přesto bys nahmátla takovou šišatou kuličku, takové tvrdší místo. Čest. Aha. A co by tam nahmátl arcibiskup? Tak ostříhonským arcibiskupem bych si nikdy, pokud tomu budu moci zabránit, nenechávalo sahovat žebra. Ale co on si pomyslí o tvojí cti, až zjistí, že po všeho všudy dvou měsících od tvých slavnostních slibů si silou a mocí dobil ženský klášter? No myslím, že se ten znalec podstaty podiví. Budou-li mu jeho plebáni... Jáhni pod jáhni biskupové a podbiskupové referovat pravdivě, no tak se podiví, že jeptišky nebyly znásilněny. A že abatyše se mnou dobrovolně odjela na hrad Budín. Dobrovolně? Mm-hmm. Nikdy! Jenže oni mu nebudou referovat pravdivě, takže ostřihomský arcibiskup se ani nebude moci divit, jak klidně a bez nemravných výstřelků proběhlo obsazení kláštera. Klidně a bez výstřelků. No. Mluvím o nemravných výstřelcích. Jinak samozřejmě probíhalo všechno, jak má být. Jeptišky ječeli. A Patiše se snažila sjednat si respekt. Mohu já za to, že v jekotu některých jeptišek se dalo rozeznat jisté zvrhlé potěšení z takové situace? Prase! Soudíš jiné podle sebe, jsi zvrhlé prase. Vidíš, to bys měla napsat arcibiskupovi, zvrhlé prase. Taky, že napíšu. A když mi zabráníš, napíšou jiní. Ale proč bych ti bránil? Klidně ti pošlu písaře, je-li střízliv. Ale no. Já nevím, že ti písaři teď tak chlastají. Ale sám dohlédnu na to, aby zvrhlé prase bylo v písmenách pěkně vykrouženo. No a ty přemýšlej o nějakých dalších vhodných nadávkách. Arcibiskupovi spisy to je nepřekonatelný zdroj nápadů. Opustil stopy svých předků, zabředl do bludných svazků, zhanobil jméno boží, spojil se s pohany, manželku vězní a na veřejné pohoršení se válí v přeohavných vinách. To všechno já. Ty mě opravdu necháš napsat arcibiskupovi? No ovšem. A proč? Jak to proč? No, protože jsi má sestra, protože mu jistě máš co napsat. Ty, co vlastně chceš? Vidíš, kdyby ses na tohleto zeptala hned na začátku, nemusel jsem přepadávat klášter. A moji chlapi si nemuseli mít nohy. No, budu rád, když hned napíšeš to ostří. Protože mám sestřičko jednu velkou naději, kterou ovšem arcibiskup velice často zklamal. Že se totiž náš pastýř konečně vzdá. Zakryje si tvář rouchem, zlomí berlu, vizuje sandály na znamení smutku a odebere se k božímu hrobu do Jeruzaléma. Konečně přesvědčen, že Ladislav král Uherský nemá čest a nikdy mít nebude. A jenom my dva, ty a já, budeme vědět, že tadyhle za žebry ještě jakýsi zbyteček, no pravda ne, zrovna podle představ arcibiskupa Ladoméra. Arcibiskup se nevzdá nikdy. Ach, je to bohužel houževnatý muž. Myslím, že mě bere jako sedmeran egyptský. Cítí se jako Job a je na dobré cestě požádat Řím, aby byl ještě za svého života jmenován světcem mučedníkem. No tak ať ho jmenujou, no. No. A ty se budeš moci dál válet v přeohavných vinách. Tak, já se budu moci dál válet v přeohavných vinách. Ne, poslyš, nemáš tu něco k snědku? Vyhládlo mi. Tady je klášter. Tady se nekonají tvoje proslulé, obžerné hostiny. A to se pleteš. Tady je znesvěcený klášter, který musí abatyše zakvácená hnusem nezbytně opustit a odjet se mnou na Budín. Nepojedu! Ale pojedeš. Už jednou si mě odtud vylákal.
Na chviličku, říkal jsi. Ta chvilka trvala 3 roky. A ty lituješ těch 3 let? Samozřejmě, že jich lituju, ale o tom nebudeme mluvit. Já jsem s tím nezačal. Ale nabudím se mnou musíš, přece jsem ten plášter nedobýval zbytečně. Leda bys mě nechal odvést násilím. A prosím, použij k tomu těch chlapů, co se doopravdy mili. Víš, násilím to bych nerad, sestřičko. Ono to nevypadá dobře vláčet nevěstu k ženichovi násilím. Já mám totiž pro tebe ženicha. Z Čech. Nelíbilo by se ti stát se velkou paní v Čechách. No chtěl jsem ti to říct po kapkách, ale když jinak nedáš. Tak to je takový nesmysl, že mu ani sám nevěříš. A ty věříš většině svých vlastních nesmyslů. Tak dobrá, no. Nemám pro tebe ženicha, ale nabudím se mnou musíš. Ale proč? K čemu ti jsem? Aby ani jediný z Arpádovců se nemohl podívat arcibiskupovi zpříma do očí. Cože? Ty se mu můžeš dívat do očí? Ovšem. Tě obdivuju. Já se na něho podívám a zvracím. Možná proto se mu tak vyhýbám. A ty si myslíš, že on je nadšen pohledem na tebe? Že děkuje Bohu, jak se to jeho král uherské země, válí pod stolem? A ještě s kým se to tam válí, že? No, a ještě s kým se to tam válí? To je zajímavé. Kdybych se tam válil se svou vlastní ženou, byl by to pro Ladoméra pohled snad i povznášející. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuj, i když se to válí pod stolem. Jenomže před mou ženou se dá jedině schovat pod ten stůl. Docela výhodná skrýš. Ta slepice z Anžu totiž všechno, co je pod něčím, považuje za nemravné. Nejenom pod sukni, ale taky pod stolem, pod stropem, pod širým nebem. Já říkal jsem si Francouzka. Proč ne? To bude veselá holka. Jo, veselá je jak arcibiskupovi škorně. Ty jsi násilím obsadil klášter, aby si mohl postěžovat na vlastní ženu? Ne, obsadil jsem ho proto, abych tě odvedl na Budín. A mám hrát, tady mi nic nedáte, tak snad půjde, ne? Ale já patřím sem! Už v kolébce mě zaslíbili Bohu a rozhodli, že budu abatyší na Zaječím ostrově. Rozhodli, že ty budeš slavný a velký uherský král a já zbožná a následování hodná uherská světice. Ještě, že se nedožili, jak to dopadlo. Ale podle mě to nedopadlo nejhůř. Ty jsi taky třeba mohla být bydlouka a já jsem mohl chytit někde smrapa prašivinu. No tak, ty jsi jaký jsi a jiný už nebudeš. A po dnešku tomu uvěří i arcibiskup. Ale tak tedy alespoň já, když už nemohu být světice, chci být zbožná a následování hodná. Bravo! Celá Ostřihov ti tleská. Netleská, ale modlí se na mě. Za mě. Alespoň já chci dokázat, že někdo z Arpádovců, když už se nedokáže vyhnout hříchu, dokáže s ním aspoň skoncovat. Zapomenout. A dovolit ostatním, aby zapomněli. Nikdo nezapomene. Já už jsem zapomněla. Proč by nezapomněli ostatní? Ale lžeš, Bětuško. Sestřičko Elizabetko, lžeš. Ani den, ani hodinu z těch 3 let si nezapomněla. Ne. Ty roky vůbec nebyly. Vůbec jsem je neprožila. Jsem vlastně o 3 roky mladší. Jsi velice mladá. Protože byly jenom ty 3 roky. Já ti zakazuji, aby se... Ty to nemáš zakazovat! Králu mohou zakazovat teda arcibiskupové a ty jsi jenom moje sestra. Tak on nebyl? Štěpán Uroš
Miliotinu vůbec nepil? Já ti... Aspoň to jméno. Ale to jméno a s ním i tvoje jméno, to se ozývá u slavnostních tabulí po celém křesťanském světě. Ten příběh je příliš dobrý, než aby byl zapomenut. Vypráví se stokrát, tisíckrát, pořád se vylepšuje, cizeluje. Ty už jsi zapomněla, já rád posloužím. Já tě neslyším, neposlouchám tě. Mě už neužvaníš, dnes už ne. Přednáší se to sitem. Vypráví ho šašci, králové, dveřníci. Jedna abatyše jednoho kláštera odjela na návštěvu k sestře. Já jsem jí k tomu přemluvil, to přiznávám. Co přiznávám? Já se k tomu hrdě hlásím. A potkala tam bratra svého švagra. Láska. Láska jako blesk, schopna rozvířit i studenější krev, než byla arpádovská v žilách té abatyše. A tak byl rázem zapomenut klášter na Zaječím ostrově. Štěpán Uroš dokonce zapomněl, že už je ženat s dcerou tesálského knížete, dokonce nějaké děti z tou řekyně splodil, jenže na to úderem jediného pohledu zapomněl. Ve vašem klášteře se ten příběh nevypráví? Ti dva se vzali. Přemluvili nějakého opilého kanovníka, aby je oddal. On neplatně, samozřejmě. Jenže tesalská kněžna a abatyši myslím čistoty náhle docela vybledli před jedním pohledem, několika dotyky, mnoha polipky. Drž hubu! Ale. Taková slova přece nemá jeptiška vůbec znát. To se tam učila v Dalmácii. Tak Štěpán Uroš totiž odvedl abatyši do své Dalmácie. Tesalský kníže sbíral vojsko, všechny kazatelny třtili oheň a síru. Křesťanský svět měl při dobrém víně o čem vyprávět. Muži ti prohlašovali, to si jí musel hned brát, už si užije, nedělá z toho záležitost. A ženy, ty se přímo tetelili rozkoší, jak jsou zbožné, odpovědné a věrné církvi svaté, protože oni neutekli do Dalmácie. Ačkoliv tuhle na ně taky někdo vrhal docela žhavé pohledy. No, 3 roky vydržela ta Dalmácie. Narodilo se děvčátko a potom buď byla vojska příliš silná, nebo peklo, co jim hrozili s kazatelem, příliš hrozivé, nebo prostě pohledy a dotyky trochu ze všech. Mlč. Prosím tě. Mlč. Sama říkáš, je to přece zapomenuto, ne? Jedni říkají, že ti dva se rozloučili v slzách, a jiní, že Uroš abatyši potupně vyhnal. To je lež. No, pravděpodobně. Ovšem, je to lež, která se hodí našemu arcibiskupu Ostřihomskému. Pokud tě totiž ten chlap unesl násilím v domění, že vyrazí z Uhervy, no tak ty jsi vlastně jen ubohá, nevinná oběť, bez vlastní viny znásilněna darebákem. Arcibiskupovi se zdá, že to je mnohem důstojnější úloha pro arpádovskou princeznu. Jenomže mně se to moc důstojné nezdá. Moc pochybuju, že jsi byla nevinná oběť a že se to děvčátko narodilo po znásilnění, při kterém si křičela ne, já tě udám papeži. Moc o tom pochybuju, protože tě znám, protože jsi moje sestra. Dokonce v tom děvčátku kolovala z poloviny naše krev. A jsem přesvědčen, že by se bránila, kdyby se malé dítě dokázalo bránit. Bránilo? Čemu? Smrti. Ty si nemyslíš, že ji zabili? Ty něco víš? Ale ne, vůbec nic. Je docela možné, že zemřelo přirozenou smrtí. Děti občas umírají. Je možné, že ji vůbec nemuseli zabíjet. Ty jsi neměl pravdu. Ty máš svrap. Svrap a prašivinu. Na duši je máš. Co jste tuhle křehkou a ošemetnou otázku nikdy neprobírali s přítelem arcibiskupem? Když jí vysvětoval, že ty 3 roky vůbec nebyly, že snad ani neexistuje žádná Dalmácie. To jste měla někdy odvahu se ho zeptat. Tak co?
Zabili jste ji nebo ne? Ty nech toho! Co pak je s těmi pěstičkami? Tebe zabijou a já jim zatleskám. To je možné. Arcibiskup to s tebou vzdá a nezbyde mu nic jiného, než dát tě zabít. Ano, on Ladomér strašně dbá na dobrou pověst Uherského království. On vlastně vůbec nezabíjí lidi, on jen čistí skvrny na dobré pověsti. Jedno děvčátko. Odjedu s tebou na Budín. Vypůjčím si tam dýku. A vrazím ti ji přesně do toho místa, kde máš ten svůj zbytek cti. Podívej, ty jsi taky skvrna, ale ty se zdala zavřít do kláštera. Já jsem veleskvrna, jenomže nemám dědice. Uherské království nemá následníka trůnu, takže Ladomér si to s tím zabitím pořád ještě rozmýšlí. Však on si to přestane rozmýšlet. Nebo tě zabije někdo jiný. A třeba ty, ne? Třeba já. No, a rod Arpádovců vymře po meči. Ale taky mě to mrzí, nemysli si. Kolikrát jsem musel už slavnostně přísahat a dokonce písemně spečetit, že se o dědice pokusím. Nechutné svrzovat takové věci písemně. Ale vážně jsem to i zkusil. Zavřel jsem oči a říkal jsem si, není to ona, je to ta hezká holka Purgravýho. Jenže najednou si ta francouzská tyčka pode mnou, co si brebentí, tak já ty oči otevřu a za prvé ji vidím. A za druhé povídám, co je? A ona odříkávám si litanie, abych otěhotněla. Tak já nevím, co by dělali jiní muži, ale já jsem slez. Přísahy, nepřísahy, slezl jsem, ať se o následníka postará třeba arcibiskup, jestli ví, jak se to dělá. Odejdi odtud. Jenom s tebou, sestřičko. Prosím tě o to. Nemůžu. Jsi nízký, podlý a zvrhlý. Jsi přesně takový, za jakého tě má arcibiskup. A ten v tobě vidí vtělení ďábla. Když máš na levé noze kopyto, nemusíš dbát o bělost křídel a neposprnělost své andělské řízy. Máš kopyto, ohon, rohy, můžeš si dovolit říct pravdu. Ale ty nemáš pravdu! Nezabili ji! Možná, že ne. Ovšem, je třeba čistit skvrny na dobré pověsti Uherského království. Pojď se mnou, pojď trochu žít. Už to nejde, Ladislave. Myslela jsem, že možná, ale už to nejde. Ale proč o tom rozhoduješ jako arcibiskup? Proč nenecháš ten život sám a dělá, co umí? On někdy opravdu umí, je to kejklíř a šašek. Opravdu mám pro tebe ženicha a opravdu z Čech. Co to je pohrdání ženichem nebo Čechami? Obojím a už o tom nebudeme mluvit. No tak mluví se o něm hodně, ty ho dokonce znáš. Taky jeho příběh je příliš dobrý, než aby byl zapomenut. Jmenuje se Záviš z Falkensteina. No, neptala jsem se tě, jak se jmenuje. Ale když už si to jméno řekl, tak to je ten zrádce a cizoložník. No, ale říká se o něm, že zradil svého krále, a když pak toho krále zabili v bitvě, že si lehl do jeho postele. Jenže zrazovat krále je zvyk tak obecný, že se to vůbec nepočítá. Mě moji magnáti zrazují trvale. No já zase je. A ovdovělou královnu si opravdu vzal za ženu. Nedivím se, byla to naše teta Kunhuta, a ne nějaká francouzská bizáblina. Řekl bych, že ji opravdu miloval. No a když mu umřela, tak se mu zdá, že neteř by se jí mohla podobat. Ale abych o něm zase tady tak
moc nepěl, určitě se chce vychloubat nevěstou z královské krve. Oni totiž Češi potřebují spojence proti Habsburkům. Oni vůbec netuší, že v Uhrách vládne arcibiskupa a že my jsme tu vlastně jen pro ozdobu. No tak, teď už víš všechno. Pojď se mnou se na něj aspoň podívat. Není to zrovna mladík, ale nerad bych tě urazil. Vypadal líp, než kdy vypadal jistý Štěpán. O něm jsme se dohodli, že vlastně vůbec nebyl. Kde se najednou bere ta péče? Léta jsi vůbec nevzpomněl, že máš na Zaječím ostrově sestru. Nikdo si nepřišel říct o tvou ruku, teď přišel. Teď přišel. Kejklíř a Šašek. A tobě se z nějakého důvodu hodí, aby neodešel s prázdnou. Z jakého důvodu? Mám rád kejklíře a Šašky. A taky bych rád, kdyby ta kejklířka, ze které dělají všichni. Já nechci žádného muže. Nechci, aby se někdy nějaký muž dotknul. Podívej se. Lhát arcibiskupovi to pochopím. Ale lhát sama sobě. Táhni odtud. Jsi tu marně. Vždyť konečně, když mi chlapi vyráželi vrata, tak si na malou chviličku jen to přiznej. A malinký okamžik si šíleně doufala, že to Štěpán Uroš Miliutin konečně došel k přesvědčení, že bez tebe nemůže být a přišel si pro tebe s bečem v ruce, aby tě odvedl pod jižní nebe, nemám pravdu? Nenávidím tě! On nepřijde. A dokonce, i kdyby přišel, byl by to jiný Uroš a jiná Dalmácie. Jenom ty si myslíš, že jsi pořád stejná. Jenomže vracet svět zpátky, třeba i do těch nejkrásnějších let, to je činnost pošetilá, Bětuško. A takhle zbývá, než žít nová léta. Třeba nebudou tak krásná. Nejspíš ne, taky jsme byli dřív mladší. Ale řekni mi jeden jediný důvod, proč bys nemohla jít do Čech? Proč bys nemohla spojit svoji samotu s jinou samotou? No taky on je vykřičený muž, taky on si myslí, že už ho pokun hůtě žádná žena nemůže překvapit. Já neříkám, že ze dvou samot vznikne něco jiného, než zase samota, ale proč bys to k sakru nemohla aspoň zkusit? To byla velice dlouhá řeč. Velice dlouhá, ano. A hlad jsem měl už předtím. No tak pojď už, no. Možná bych se i podvolila násilí, jenom... Sláva, balíme. Věděl jsem to. To už pozoruju další dobu. Že když se na nějakou původně ošklivou myšlenku podíváš pořádně, zdaleka není tak ošklivá, jak se původně zdálo. Jenom bys mi musel říct proč. Co proč? Proč tě najednou zajímá moje samota a nějaké Čechy? Říct celou tu dobu ti to tak... Ale celou tu dobu se mě tady snažíš přemluvit. Přemlouvání ti vždycky šlo výtečně. Mnohokrát si umluvil i arcibiskupa. Ale řekni mi proč. Opravdu to musíš vědět? Chci to vědět. Budu ti připadat směšný, a to já nerad. Ale my jsme směšní. Směje se nám celý křesťanský svět. Ale to není smích, to je příjemné mrazení. Ale nežvaň už zase. A odpověz. No dobrá, když to musí být. Říkali jsme, že tadyhle zbyl kousek cti. No, ty jsi to říkal. Zbyl. A tomu kousku cti se nezdá správné odejít ze světa jen tak beze stop. Nás dva už arcibiskup brzy umoří. S tou francouzskou tyčkou nestvoří dědice ani archanděl Gabriel. Uherské království bude potřebovat nějakého arpárovce, tak proč bys třeba ještě nemohla porodit syna? Nazví ho třeba Attila, bič boží, doufej, že pomstí tvoje křivdy, rozvrátí celý ten křesťanský svět. Nebude sice z té správné větve, takový arpádovec Ladoměra příliš nepotěší, ale zbude po nás stopa. Jsem směšný?
kolik kopií sebou přiveze ten záviš z Falkensteina? Cože? No kolik mužů má ten záviš? 40, žádný boháč, ale co poslouchej, to má to... Poslouchej, já nejsem arcibiskup. Aby se tady na mě díval těma svýma nevinnýma holubičíma očima, vyprávěl mi něco o stopách a co potřebuje království. Tobě je přece úplně jedno, jsou-li nějací arpádovci nebo ne. Naopak, ten tvůj zbytek cti ti nejspíš napovídá, že by bylo nejlepší, kdyby vymřeli ve všech větvích, co v nich jsou. Já ti řeknu, jak to je. Arcibiskup samozřejmě těm tvým věčným slibům neuvěřil a přidělil ti hejtmana, aby tebe a tvé sliby hlídal. No a těch 40 mužů, toho českého ženicha, by ti mohlo pomoci se té hlídky zbavit. Hejtman bude poněkud zmaten tou svatbou a ty zase jednou utečeš. Zdrhneš od té svojí anžujovky, ať si tě honí někde po šarišské župě. A ani ten útěk tě nebude nic stát. Vrazíš všeho všudy svoji sestru jednomu Čechovi do postele. Je to tak? Jsi moje sestra. Ba co víc, jsi hodna být mou sestrou. Takže je to tak. No přece jenom maličko jinak. Už jsem se zbavil toho hejtmana, takže klidně bych mohl odejít, o nic se nestarat. Ale ten zbytek s tím říká, že by se tomu Čechovi mělo zaplatit. Aha. Mnou. No a taky... Taky, že ty bys mohla na chvilku... Ne. Víš... Všechno je... Na chvilku, Pětuško. Na chvilku, než nás chytí. Co pak tebe neláká, že tři nejpomlouvanější lidé v křesťanském světě, tři z rudy pekelné, uspořádají na Budině svatbu? Vyjedou si na lov a do pusty. Bekasiny a dropy budou vyskakovat z vysoké trávy. Francouzka prchá do Ostřihomy. A my ještě chvilku. Chvilku, než nás dopadne arcibiskup. Všechno je na chvilku, sestřičko. Ten záviš o mně všechno ví? Všichni o nás všechno vědí. Unes mě. Cože? Chci být unesena. Unes mě. Místo Štěpána Uroše Miliutina. Proč? Kdo to byl? Řekněme, místo záviše z Falkensteina. Pojď. A byla svatba. A za nějaký čas Alžběta Uherská porodila záviši z Falkensteina syna. Šťastný konec, jak vidíte. Potom Ladislava IV. Zabili jeho kumpáni v hospodské rvačce, tedy tak se to alespoň říkalo. A záviše z Falkensteina dal jeho král vsadit do věže, ze které vyšel už jenom na popravu. Alžběta i se synem se vrátili do Uher a jejich stopa v soumraku arpádovského rodu mizí. To není dějepis. To je důkaz, že šťastné konce jsou jenom na chvilku. Ale někde v hloubi toho truchlivého zjištění je také naděje a útěcha, že ani nešťastné konce nejsou věčné.
Drama třetí. Tentokrát jenom o 80 let později. V Čechách tehdy vládl Karel IV. Náš příběh se ovšem odehrává někde v Henegapsku, či v Lucembursku, nebo ve Flandřích. Těmi krajinami tehdy zvolna táhne anglický královský dvůr. Nebylo to náhodou. O ty Flandry totiž bojovala Anglie s Francií. Bojovali už dlouho. A nejenom o Flandry, také o Bretaň a o končiny kolem města Bordeaux. Na původní příčinu té války se snad už i zapomnělo. Náš příběh ovšem není o válce. Tedy pokud dialog mezi mužem a ženou není vždycky to jisté. Nech toho! A zavolej mi toho, no, jak se jmenuje? Žána Fulazárka. Jak víš, s kým chci mluvit? V poslední době si často zveš Žána Frolazárta. Do toho ti nic není. Ze svých sluhů si mohu zvát, koho chci. Jistě, ale je už noc, paní královno, a král Eduard není na hradě. Koho chci a kdy chci. A ať je král kdekoliv. Jistě. Důstojný pán Jean Froazard. Promiňte, milostivá paní královno, ale převrhl jsem na sebe kalamář. Nemohl jsem tušit, že mě tak pozdě v noci ještě zavoláte. Ty brky už taky nejsou to, co to bývalo. S těmi brky by se taky něco mělo dělat. Namočíš brk do kalamáře a kalamář se poroučí. A zrovna v tu chvíli vejde chlap a ke královně. No a pak vypadám, jak vypadám. Nevypadáš tak špatně. Cože? Říkám, že nevypadáš tak špatně. Tvůj vzhled nepatří k tvým nejhorším stránkám. Máš daleko horší. Už mě zase někdo pomluvil, že? Ne, ne. O svou špatnou pověst se staráš sám. Klerik. Samozřejmě klerik. Homo homini lupus. Klerikus clerico lupissimus. Tak na tohle přísloví mám znamenitý překlad do latiny. Člověk člověku vlkem. Klerik klerikovi velevlkem, to slovo se mi povedlo, velevlkem. Nejsem spokojena s tvou prací. To vám mohla koukat určitě nějaký klerik. Ano, ano, to staré přísloví bohužel platí až do dnešních dnů. No nepotřebuji, aby mi někdo něco nakukával. A je vůbec nezdvořilé, že to říkáš. To si ani nevšimnete. Klerikové jsou mistři pomluv a dovedou to za... Já? Ale to jeden plebán ve vody z lékestru... Mluvím já, řekla jsem. Ano. I když bych si dovolil poznamenat, že mě velice potěšilo, že jste mě zavolala a plné nadšení jsem spěchala, přestože se... Už mlčí. Nejsem spokojena s tvou prací. Dala jsem si znovu přečíst tvoje líčení bitvy u Kresčaku a nejsem spokojena. A ty bys měl vědět proč. Nacházím jediné možné vysvětlení. Četl je vám nějaký negramotá, nečetl je dost procítěně? Ne, to není ten důvod, Žáne. Znáš ještě nějaký jiný? No tak potom mě... Potom mě nenapadá nic jiného, než že je to osud nás, spisovatelů rytířských románů a kronik. Jednou se líbíme, po druhé zase ne. Veršíky. Veršíky ty, prosím, ty se líbí vždycky. Přinejmenším to má rýma, to dá práci, to bych třeba nesvedl, ale kroniky a rytířské romány, to jsem vám vypozoroval, že jedno a totéž líčení se jednou líbí a po druhé nelíbí. A někdy té muž a jednomu člověku... Tempora mutantur etnos mutamur in illis. Na to máš také svůj překlad? Taky. No, tak se pochlup. Jak pak zní v naší rodné vlámštině? Tak s tímhle překladem bych se nerad chlubil. Ale nařizuji ti, řekni mi to. Časy se mění? A my v tom lítáme. No, a tomu jsem se měla zasmát. Já jsem to, prosím, řekl nedobrovolně. Ale kdybych směl ještě něco poznamenat, tak smích vám velice sluší. Poslední dobou se moc nesměju. A právě. Chceš říct, že jsem poslední dobou... Ošklivá? Oh, chraň Bůh, jste samozřejmě krásná. A ty jsi znalec.
aspoň o tobě říkají, že ti není cizí zpěv, víno, o ženách nemluvě. Pomluvi, kolegu kleriku. Jak se ti líbí Alice Perersová? Králi například se líbí velice. A tak podle mě je ošklivá. Zatímco já jsem samozřejmě krásná, že? Řekni, jak krásná? Jak má být anglická královna? No, nepozvala jsem si tě uprostřed noci, abych poslouchala tvoje pochybné lichotky. Ano, já chápu. Nechápeš dost? Ale ano, chápu. Chcete mi vynadat za tu bitvu kresčaku, tedy za to mé líčení té bitvy. Někdy jsi velice bystrý, ale jindy velice tupý, Jeane Froissarte. Ano. Tak tedy bitva u kresčaku. Když už se ti tak líbí přísloví, tak mi tedy řekni, čí chleba jíš? Toho píseň zpívej. Tak na tohle bych měl zase znamenitý překlad do latiny a tím bych se pochlubil rád. Nehodlám poslouchat tvé šaškovské překlady. Odpověz mi stručně a jasně. Jím chleba své paní Filipy Henegavské z boží milosti královny anglické. Takže čí píseň máš zpívat? Tak jak každý pochopí, zpívám píseň anglického dvora. Zpíváš ji špatně, Jeane Froissarte! Ano, špatně, velice špatně. Já si vám někdy po sobě něco přečtu a pak si říkám, to si snad ani neměl. Ale pak si zase řeknu, když chceš, aby to četli jiní, musíš to taky vydržet a tak se trestám, čtu to po druhé, po třetí. A přivykneš. Ne, otupí. Říkám si, to je jejich věc, těch, co to budou číst. Myslíš si, že Alice Perersová vůbec umí číst? Sotva. Spíš se o ní říká, že umí počít. Vypadá to tak. Tvoje líčení bitvy u Kresčaku není anglická písnička. Je v ní příliš mnoho francouzských not. Čemu ti bylo líčit francouzské udatenství? A co ta dojemná vsuvka o slepém českém králi, který dal svého koně připoutat mezi koně svých šlechticů a vrhl se do nejprudší seče? To máchal mečem podle sluchu, nebo co? Ale český král to prý opravdu ještě udělal. Ještě jsem nedomluvila! O mrtvých jen dobře chtěl jsem říct. Ty nepřestaneš? Už mlčím. K čemu to líčení o statečnosti Filipa z Valoa? To je francouzský, ne anglický král. Nepřehlédl jsi to? Já bych mohl k tomu leco poznamenat, ale nařídila jsem. Píšeš kroniku této slavné války pro Angličany. Proč se tedy nevěnuješ anglické slávě? Tak jako jiní píší Alexandrejdu o velikosti Alexandra Velikého, ty máš psát Edvardiánu o slávě Eduarda III. Plantaženeta. Tečka! Tak, a teď můžeš mluvit. Ale dej si velice dobrý pozor, aby tvoje souvětí měla také nějakou tečku. Tvé věty bývají někdy nekonečné. A je noc. Dokonce hluboká noc. Tak tedy tečka. No tečka to je potíž. Tečka totiž znamená, že něco končí a zase něco musí začít znovu. Jsem s tebou nespokojená nejen kvůli tečkám. Máš mluvit o Francouzích. Ano, milostivá paní královno, to je k vysvětlení velice snadné, ale na druhé straně, jak to říct nejvýstižněji? Na druhé straně
velice obtížné. To je to správné slovo, ano, ano. Na druhé straně je velice obtížné. Všechno na tom našem řemesle je na jednu stranu velice snadné, na druhé obtížné. Vezmeš brk, začneš psát, ale to prosím umí každý písař. O Francouzích máš mluvit. Ano, ano, tak tedy pokud jde o ty Francouze, tak to je, jak bych vám to řekl, to je prostě náš spisovatelský prostředek, aby anglické vítězství ještě více vyniklo, rozumíte? No je-li nepřítel opravdu silný a statečný, tak potom i vítězství nad takovýmto protivníkem je neskonale slavnější, je dokonce slavnější, než ve skutečnosti byl. No, ale Kresčak, bylo veliké vítězství a nepotřebovalo tvoje prostředky a triky. No, ono to bylo takové vítězství, že slova jsou slabá. Řekněte mi sama, jak najít slova? Slov je málo, slov je jenom pár. Sedíš takhle s brkem v ruce, hledíš do zdi a slova nikde. Třeba takto. Právě v té době nebyl v Anglii jediný voják a Skotové to věděli a chtěli toho využít. A královna anglická, a tedy vy sama, krásná a křehká žena, jste vydupala ze země vojsko, zahnala ty Skoty a dokonce jste zajela skotského krále a uvrhla ho do věže v Tauru. A vy sama víte, jak to bylo těžké, jak to bylo dokonce nemožné a jak proto najít slova. Ne proto, že Skotové přepadli a tak dále, ale pro tu tíhu, pro tu nemožnost, slov je málo, slov je jenom pár. Proč jsi to nenapsal? Já jsem to prosím takhle napsal. Proč jsi nenapsal křehká a krásná? Protože každý vás zná, každý to ví. Proč jsi tedy nepoužil toho svého prostředku, jak říkáš, aby si nemusel říct si podvodu a nenapsal si, jak bojoval a jak byl statečný skotský král. On to popravdě řečeno, on skotský král byl, tedy on stále ještě je, ono veličestné, by se to prostě nemělo takhle říkat, ale on byl prostě poser. Jak to přede mnou mluvíš? Prosím za prominutí, vidíte, jak mě zase zradila slova. Takže moje vítězství bylo o to menší, protože skotský král David byl... Ne, ale zase tam byli jiní stateční skotští pánové, ale já jsem s žádným z těch Skotů nemluvil. Aha. Zatímco o bitvě u Kresčaku jsi s mnoha Francouzi právě hovořil. Ale ano, ale především jsem tam mluvil s Angličanem. Říkáš jenom část pravdy, Žáne. Víš, jaká je celá? To ví, prosím, jenom Hospodin. A já? A vy? Ty jsi zkrátka chtěl napsat, jak to u Kresčaku doopravdy bylo. Je to tak? Ale to je, prosím, ctižádost každého spisovatele. Vy sama, milostivá paní královno, vy sama jste mi přece říkala, abych mluvil s kdekým, s všemi hodnověrnými ústy. A proto chodíš i do čeledníku? Samo sebou to nese povolání, člověk se tam dozví. Ale především jsem mluvil s vévody a statečnými rytíři. Ano, ano, máte pravdu s tím skotskem, to byla asi chyba, ale já jsem byl i za tím skotským králem v tom Tauru, jenže se Skotem se nedomluvíš. On si tam dřepí v té své suknici, hledí do zdi a mlčí. A tak jsem se ho ptal, řekněte mi, kdo se na skotské straně vyznamenal. A on? Hrobovým hlasem odpoví, prohráli jsme, takže se nevyznamenal nikdo. No ale to je potom těžké o něčem psát, když vlastně není o čem. To potom ani ten nejlepší brk, ani ten nejlepší nic nesvede. Ano, ano, z toho odstavečku o vašem slavném skotském tažení jsem nešťasten. Velice nešťasten. A budeš ještě nešťastnější. A to jak to?
Protože začínám být nespokojená s celou tvojí prací. Začínám být nespokojená s tebou, s celým anglickým dvorem a popravdě řečeno, začínám být nespokojená i s králem. To se tak někdy stává, když jste takhle v noci sama. Ale já nejsem sama. Já jsem taky nespokojen s kronikou, samozřejmě s kronikou. Oh, bože, kronika. Tak buď ji píšeš tak, aby když prohrajeme, ses mohl se ctí přesunout ke dvoru francouzského krále. Ne, prosím, nepřerušuj mě. A nebo se dopouštíš ještě něčeho daleko horšího, totiž, že hledáš pravdu. Pravdu bitvy u Kresčaku a dokonce i pravdu mého skotského tažení. Ale... Já bych si nedovolil. Řekla jsem ti, abys mě nepřerušoval. Ale to nejde, protože žádnou pravdu nenajdeš. Jaké pak rozhovory s účastníky? Každý se ti bude leda chvástat, jak statečně bojoval. Před chvílí si mi tady do očí řekl, český král opravdu prý dal svého koně připoutat mezi koně svých šlechticů. Co to je opravdu prý? Tak prý nebo opravdu? Celá tvoje bitva u Kresčaku je takové opravdu prý. Ale co člověk zmůže? Ale ty máš psát Edvardiánu, všechno ke slávě krále. Ty jsi měl možná i vynechat, že jsem mu dala syny, nebo že jsem mu zachránila Anglii před Skoty. Ty máš psát tak, aby lidé uprostřed četby povstali a volali Bože, chraň krále Eduarda III. Ovšem, spisovatel takové kroniky nemůže hledat pravdu. Dovolil by si k tomu poznamenat, že zatím vítězíme. Co tím chceš říct? Že pravda je jaksi zatím anglická. Ale hledáš-li pravdu, je tady nebezpečí, že ji budeš chtít najít celou, celou pravdu anglického dvora. Ale to ne. Mohl bys třeba napsat, jak se princ Walesský potkal s někým na nádvoří, co všechno si řekli a že si dali pár facek. Byl jsi u toho? Nemusel bys předesílat prý. Já jsem, prosím, u toho nebyl. A tak ses to zajisté doslechl z hodnověrných úst. No, raději ani nedoslechl. Jednou by ses mohl třeba zeptat, kamže to odjel velký král Eduard, když tady na něj čeká polovina Flander. Nebo jak to, že je najednou nějaká slečna Perersová důležitější než polovina Flander? Já prosím popisuji válku, tedy především válku s Francií. Takže tobě se Alice Perersová zdá ošklivá? Abych řekl pravdu, velice ošklivá. Zvláštní. Mně se také zdá ošklivá. Dokonce i Eduardovi se zdála ošklivá. Až potom najednou, nějakým hnutím mysli, zjistil, že zdaleka není tak ošklivá, jako se původně zdálo. Zjevně ho ta otázka velmi zaujala, protože teď ji neustále zkoumá. Je ošklivá? Není ošklivá? Ty jsi z toho nevšiml? Ani ne. Ale to je také pravda.
pravda anglického dvora. Možná, že si ji tajně poznamenáváš a schováváš do truhlice. To bych si prosím nedovolil. Já si ji poznamenávám. Ale tak mi napadá, že já vlastně ani žádnou truhlici nemám, ale to bych nějakou přece jenom mít měl. Ty pergameny by se neměly jenom takhle povalovat po zemi a také s těmi brky by se už něco mělo nech dělat. Nech toho! Kvalita, ale to je jenom zdánlivá maličkost, milostivá paní královno. Když už se jaksi slova nepovedou tak, jak mají, tak by měly být alespoň vykrouženy na kvalitním pergamenu a dobrým brkem, alespoň to. Já netvrdím, že sebelepší písmo a sebelepší pergamen by mohli nahradit ducha, taková kronika bez ducha nad takovou nikdo nepovstane a nevykřikne Bože chraň krále Eduarda. Říkám ti, nech toho. Hledáš pravdu, Žáne, i když se to snažíš popřít. Vyptáváš se lidí, abys tu pravdu našel. Ale nechtěl bys být jednou u ní, ty sám? Neříkám, že bys si hned musel zapisovat do svojí kroniky. Ale nechtěl bys být ty sám u královniny odpovědi na Alici Pedersovou? Já jsem jenom popisovač prázdných pergamentů. Asi to neumím. Asi jsem začala příliš pozdě. Ale tak mi přece pomoz. Vyznáš se v tom. Vím toho o tobě daleko víc, než dokážeš tušit. Myslíte, že bych měl promluvit s Alicí Pedersovou? Ne, to nemyslím. Ono to vyptávání nemusí být tak zlé, když je u něčeho člověk bojíš sám, tak to se? Stresuje. Já bych se mohl bát, če? Žáne Froissarte, možná, že jsi dobrý psavec kronik, ale jinak jsi úplný brb. Třeba jsi vůbec nebyl takový hlupák. Třeba si jenom nechtěl být mužskou Alicí Perersovou. Já nejsem holka pro všechno. A třeba si vůbec, když tě zavolali, neopouštěl brk a kalamář, ale jedno kypré děvče v kuchyni, že? Takové věci. A tady před lidi. Dva roky poté královna Filipa Henegavská zemřela. Všechny její roby a šperky obdržela králova milá Alice Perersová. A kronikář dál psal své kroniky Anglie, Francie, Flander, Skotska, Španělska. Přežil svou královnu o řadu let a své kroniky neustále přepisoval, prý aby se lépe šířily. A neustále hledal ostřejší brk a nová slova. Byla čím dál tím méně anglická. Ovšem, možná je to tím, že nakonec našel útočiště v Lucembursku a začal tedy jíst francouzský chléb. Kdo ví, úděl kronikářů, tedy pokud jde o výživu, je vždycky těžký. Slov je málo. Slov je jenom pár.
poslední příběh je krátký. Krátký jako noc z 29. na 30. květen roku 1434, kdy jedině se mohl odehrát. Tedy, pokud se vůbec odehrát. Ten stan, dejme tomu, že jsme ve stanu, byl velitelský stan a byl obklopen obdélníkem vozové hrady. Co tady chceš? Pst, nedávej mě vyhodit, prosím. Já s ním musím mluvit. Nebude chtít s tebou mluvit. Bude chtít být sám. Nepouštěj sem nikoho. Chci být sám. Prokope volí? Ano. Ta vesnice, u které stojí tábor, se jmenuje Lipany. Jak říkáš? Lipany. Chudák vesnice. Co ty tady chceš? Pst, nedávej mě vyhodit, prosím. Já s tebou ale musím mluvit. Jak jsi se sem dostala? Nazdvihla jsem si stanovou plachtu. Podlezla jsem, víš? Ale nesmíš se proto zlobit na stráže. To já moc dobře umím. Dostat se tajně do stanu. Ještě nikdy mě nechytili. Proč lezeš do cizích stanů? No říkám přece, musím s tebou mluvit. Jak se jmenuješ? Jak chceš. Jak si řekneš? Proč mi nechceš říct své jméno? Nemám jméno. Už co se pamatuju, mi říkají po každé jinak. A já jsem si i zvykla. To bys nevěřil. Každý mi říká, jak si myslí. Já už měla jméno. Jaké máš tedy zrovna teď? Teď právě mi pán říká Adléto. Nevím, jestli mu připomínám nějakou Adlétu, nebo jestli už je zvyklý na Adléty. A kdo je tvůj pán? Ty se budeš zlobit. Nesmíš se zlobit, víš? Já ti toto se ví řeknu, proto jsem taky přišla. Ale nesmíš se na mě zlobit. Nemyslím si, že bych se zlobil. Dnes není noc, ve které by se člověk zlobil. Ale chtěl jsem být sám. Chtěl ses modlit? Jak to víš? Nevím to. Tak jsem si myslela. Ano, chtěl jsem se i modlit. Modlil jsem se málo v poslední době. Já vím. Ty se zrval. Bil jsi se. A to je málo času na modlitbu. Možná chci právě říct. V tom byla ta chyba. Ale to ne. Rvát se to přece nemůže být chyba. Vůbec nevíš, o čem mluvím. No to nevím, ale rvát se, postavit se všem. Já sama jsem tě poprvé viděla v Bazileji. Všichni se tam mačkali, aby tě zahlédli. I spousta velkých pánů se tam strkala. A já jsem se přece protlačila do první řady. A viděla jsem tě pod korouhví a v čele poselstva. Strašně jsem si přála, aby jsi mě tenkrát všiml. Vypadala jsem daleko líp než teď. Měla jsem dokonce i hezčí šaty. Ale proč by si se mě měl vlastně všímat, že? Jížděl si do dobitého města. Nedobili jsme Bazilej. Ale ano, dobili. Že už jste tam vůbec mohli vjet, bylo přece vítězství. Že s vámi vůbec mluvili. Pokládali vás za rohaté čerty. A přece se mačkali, aby ty čerty viděli. Dobili jste Bazilej. Tak co po mně vlastně chceš? Nesmíš na mě spěchat, víš? Já ti toto se vyřeknu, proto jsem taky přišla. Třeba ani není dobře být v noci sám. Není to dobře. Já to vím. To můžeš mít docela dobře i pravdu. Budeš se mnou mluvit? Slibuješ? O Bazileji? Víš ty, že někteří z toho poselstva, které, jak ty říkáš, dobilo Bazileji, stojí teď tam, naproti, pod lesem. Zítra se budou s námi být na smrt. Vím. Tak vidíš, že to není tak jednoduché. Tady jsou jakési Lipany, které se asi moc málo podobají Bazileji. Malá vesnička, ve které ani netuší, že jim zítra budou hořet krovy nad hlavou. V bitvě nebo po bitvě vždycky někoho napadne zapálit vesnici. Ale přece jsi mi, Adléto, nepřišla vyprávět, jak si... Neříkej mi tak. Najdi si pro mě jiné jméno. Svoje.
Moc se ráda bych měla jméno od tebe. Přece jsi mi nepřišla vyprávět, jak jsi mě viděla v Bazileji. Tak kdo je tvůj pán, který ti říká Adléto, a co po mně vlastně chceš? Nesmíš na mě spěchat. Jo, ty mi totiž musíš uvěřit, víš. A jen tak mi neuvěříš. Proto tady říkám o té Bazileji a že už dávno tě miluji. Co ti mám na tohle říct? Že ti věřím? Ne, nevěřím. Klidně tě taky mohl poslat pan Divíš Bořek z Tábora naproti. Ale nikdo mě neposlal. Já už dlouho patřím k vám. Ke kterým rotám a proč tedy nemáš zbraň? Já sama jsem svoj jediná zbraň. Já jsem svůj jediný majetek. Já jsem totiž... Ale já ti to musím říct předem. Já jsem nevěstka. Cože jsi? Holka pro každého, no. Já vím, neboj se, držím se přece daleko. Já vím, zní to divně, když si tolik proti nevěstkám. Všichni jste proti ním. Bazilej nám mockrát nakazovali, abychom se neukazovali na ulici. Dokud jste tam vy? Zlobíš se moc? Nevypadáš jako... Ačkoliv já jsem v životě žádnou nevěstku neviděl. Ty jsi nikdy neviděl holku? Nebo jsem to na ní aspoň nepoznala. Žádná se nepřiznala tak přímo jako ty teď. No, taky se před tebou schováváme. Teď v Táboře ano. Je vás tu víc? No, teď natažení jenom pár. Tak ty jsi o nás nevěděl? Ne, nevěděl. Já jsem si myslela, že o nás víš a že jenom o nás nechceš vědět. A to by se mi nelíbilo. Proč? Nevím, nelíbilo. Věděl jsem lecos, ale o nevěstkách nic. Nesmíš si myslet, že jsem prašivá. Nejsem. Jsem ve smrtelném hříchu. To já vím. Já jsem se i chtěla vyspovídat, abych tobě přišla čistá. Jenomže to bych taky musela mít dobrou vůli napravit se. No, ale to nejde. Už co se pamatuju, jsem nikdy k nikomu nepatřila. No a najednou patříš všem. Dají ti jméno. A někteří dokonce byli i štědří. A kdo ti dává jméno právě teď? Teď právě mi říká Adléto pan Jan Čapek ze Sám. A předtím? Musím to říct. To není důležité. Nemusíš. Sedni si tady. Můžu. Tak tobě se nezdá důležité, že v rotách božích bojovníků, kteří bojují proti nevěstkám, si najednou velitel jízdy veze sebou jednu natažení? Ale ne, to je důležité. Ale je to jedno s kým, kdo mi dával jméno předtím. A teď natažení je vás jenom pár. No, přece se zlobíš. A říkal jsi, že dnes na to není noc. Nemohla jsi smyslet, že mě potěšíš. Zítra se má tohle vojsko být za znění 4 artikulů. V těch artikulech se také mluví o nevěstkách. Zač se tedy bude být pan Jan Čapek ze Sám. Oni už se bijou jenom tak, aby se bili. A to není pravda. Možná ne všichni. Ale pan Čapek, oni jsou bohatí, víš? Cože jsou? Bohatí. Tak co by se byli za chudobu? Přivezli si ze spanilých jíst. Pan Čapek dojel v Polsku až k moři. A chtějí si toho svého bohatství ještě užít, no, co? Nechce se jim umírat, ale ty jsi to nevěděl. To jsem samozřejmě věděl. A to jsi mi přišla říct? No, taky vlastně ano. Ale jaký pak já jsem soudce? Já jsem ti přišla říct, že pan Čapek, když se bitva nebude, no, prostě když to nepůjde dobře, že chce ujet do Kolína, že se na to chystá. To ti řekl? Ne, ale je to pravda.
Dobrý velitel má znát cesty ústupu, když to v bitvě nepůjde dobře. Oni si myslí, že to nepůjde dobře. Jsou to dobří vojevůdci a mají dobrý odhad rozložení sil. Takže všecko to bylo zbytečné. Ty jsi to všecko věděl. Co všechno? Že jsem k tobě tajně vlezla do stanu. Říkala jsem si, holka, chytí tě přitom. A on se leda dozví, že jsou v táboře nevěstky. Ale potom jsem si zase řekla, přece to musíš zkusit. On přece musí žít. Ale všecko to bylo zbytečné, ty jsi to prostě všecko věděl. Nevěděl. Jen tak jsem s tím vším počítal. Například jsem netušil, že Čapek spoléhá v Kolínské hradbě, ale je to logické, kdybych o tom přemýšlel, musel bych dojít i na tohle. Pravda je, že jsem o tom nechtěl přemýšlet. Ale on bude bojovat. On to chce zkusit. Jenom kdyby. Také já to chci zkusit. Jenže pro mě neexistuje žádné kdyby. Ty si taky myslíš, že prohrajete? Také já jsem dobrý velitel. Alespoň to o mě říkají. Také já bych měl mít dobrý odhad rozložení sil. Jenže polní roty už stály nejméně 100krát postavení, ve které by se každý dobrý velitel nejraději spasil útěkem. A nakonec na bojišti roty zůstali a utíkali jiní. To ovšem ještě nebyly ty roty bohaté. Prohrajete? Ne, nemusíš mi odpovídat. Já nejdu prohrát. A Bůh by neměl opouštět své věrné. Ale naděje je jenom malá. Pan Čapek to taky říkal. A je vás míň. Vždycky nás bylo míň a naděje byly vždycky malé. Ale ty se drž, pokud možno někde stranou. Pokud možno u toho svého Jana Čapka ze San, vezme tě do sedla, až bude utíkat ke Kolínu. Ale ten bude mít jiné starosti. A co budeš dělat ty? Holka si nevybírá. Holku si vybírají. Většinou vítězové, co? Ne vždycky. Ale většinou taky přijdou ke kořisti. Jsou štědřejší. Ale o mě se nestarej. Ty musíš žít. Proč zrovna já? No protože jsi svůj přece. Víš, kolikrát já jsem chtěla vrazit meč do nějakého preláta. Taky preláti ti dávali jména? A co myslíš? Proč jsem byla v Bazileji? Ty jsi to udělal. Vrazil jsi do nich ten meč. Jsem kněz. Nikdy jsem meč nedržel v ruce. Ale vzepřel ses. Postavil ses jim za mě, za chudinu. Já vím, zní to divně, když si tolik proti nevěstkám. Holky jsou chudé. Většinou moc chudé a nenávistné. Ale taky jsou slabé. Všichni chudí jsou slabí. Ale ty jsi našel jejich sílu. Ale vzepřel a postavil se jim celý národ. Také Jan Čapek ze Sánce vzepřel a byl to skvělý bojovník. Ještě je a možná bude i pozítřku. Také tam naproti, pod lesem, je mnoho těch, kteří se vzepřeli. Jejich vozy stály léta vklíněny v jednu vozovou hradbu spolu s našimi. A mistr Jan, ten se vzepřel, ten především já. Já jenom spolu s nimi. Mnozí jsou teď jiní, já ne. A v tom je celý ten rozdíl. Neměl se zvracet k polním rotám. A nebo si neměl opouštět a měl zbýt u nich pořád. Ale to bys mě nemohla vídat 3 měsíce v Bazileji. Možná je pravda, co říkáš. Měsíce jednání v Praze, jak to tak vypadá. Polní roty se už mezi tím změnily a některé jsou teď tam, naproti. Uteč! Odejdi! Přece jenom tě posílá možná pan Bořek Diviš nebo Aleš Hřešťovský či Menhar z Hradce. Nikdo mě neposlal. Navrhuješ vrchnímu veliteli, aby nechal své vojsko osudu a prostě utek. Já nic nenavrhuju.
Já jsem jenom holka, ale vím, že ty nesmíš umřít. Protože mě miluješ? Taky vlastně proto. Ale víš co, o mě nejde. Proč se s ním vracel? Nemají tě rádi. V Plzni tě div nezabili, byla jsem u toho, jak tě hodili do toho vězení, jak ti rozbili hlavu. Nemají tě rádi a říkají si, že bys neměl být jejich vrchní velitel. Holka, ale co zkusíš? Ale já jsem jejich vrchní velitel. Poslali pro tebe, až když jim teklo do bot. A já se vrátil. Možná je dobře, že jsi přišel. Možná je dobré pojmenovat myšlenky a dát jim slova. A třeba bych to neudělal ani sám pro sebe, ale říct by se měli alespoň tomu, kdo nemá ani jméno. Ale já nic nepochopím. Já jsem hloupá, všichni to říkají. Vždyť je to přece tak jednoduché. Člověk by měl zemřít za to, za co žil. Ale to ty nesmíš. A co nesmím? Neříkej mi, co smím a co nesmím. V tomhle táboře je 14 000 bojovníků a většina z nich si nenakradla na spanilých jízdách. Jsou stejně chudí jako ty nebo já. Většina z těch 14 000 nespanštěla. Neměla ani možnost a pořád chce být božím bojovníkem a zákona jeho alespoň chce. Zítra se taky nebudou být ani tak za znění 4 artikulů, jako za všechny, kteří se v dobré víře vzepřeli. Vzepřeli a padli. Padli ti nejlepší, vždycky padnou ti nejlepší. Padnou-li zítra ti zbylí, chci být mezi nimi. Rozumíš? Nerozumím. A ani nechci rozumět. Sám si myslíš, že naděje je jenom malá. Pan mistr Jan neměl v Kosnici naději žádnou a přesto řekl, na té pravdě, na které jsem žil, na té chci také umřít. A umřel. Nebyla to jenom slova. Co pak ty jdeš vědomně na smrt? Co pak tomu opravdu nerozumíš? Já přece nestojím před koncilem, já stojím v čele vojska. Zítra se budu bít za co jsem se byl celý život. Je jedno, že to teď několik hejtmanů křiví k nepoznání a že možná právě oni zítra vyhrají. Nikdo z těch, co padli, nešli vědomně na smrt. Všichni šli hledat království boží. A teď už vím. Myšlenky byly pojmenovány. Odejdi z tábora. Děkuju ti. Za co? Že jsi se mnou mluvil. Že jsi mě neošklivil. Už půjdu. Nezlob se teď. Já bych ti moc ráda něco dala. Něco svého. Ale mám jenom sebe. Už jsem si často myslela. Měl jsi někdy v životě ženu? Ne. Láska, víš, nemusí být jenom sprostá a hříšná. Může to, i modlitba to může být. Věř mi. Věřím ti a děkuji. Ale už se bez toho poznání teď obejdu. Já nechtěla jsem tě urazit. Opravdu ne. Chtěla jsi, abych ti dal jméno. Ano. Nebude se ti líbit. Bude. Nebude. Přišla ke mně smrt. To smrt si nazdvihla stanovou plachtu. A když se tak na tebe dívám, zdaleka není tak ošklivá, jak se původně zdálo. Je to hezké jméno.
Prosmyknu se, neboj se. Nikdo mě neuvidí. Umím v tom chodit, víš. A ještě něco chci. Chci, abys opustila tábor ještě teď v noci. Odejdi a rychle. Proč chceš zachránit mě? Proč nezachráníš sebe? A proč si myslíš, že tě chci zachránit? Třeba jenom nestrpím, aby v husickém táboře byly nevěstky, alespoň ne ty, o kterých vím. Odejdi z tábora. Odejdi z tábora. Prokope. Prokope veliký. Co je? Nic. Chtěla jsem to jenom říct. Lipany, říkáš? Zítra bude neděle, že? Eneáš Silvius Piccolomini potom napsal. A nemoha zadržeti své, vrhnul se do nejprudší seče a proboden jest náhodnou střelou. Kdysi, už pradávno, ucházeli se dramatici u Vavřín třemi tragédiemi a jednou hrou satyrskou. To čas způsobil, že do satyrských her se někdy plete tragédie a nad slzami si někdy na svou flétnu píská kozlonohý satyr. To ne my, to čas. Byli jste skvělým chórem. Děkujeme vám.